Další soubor a tentokrát Horúce srdce.
Horucí srdce! Tak to byl tlak. Myslím, že jste to cítili, vy všichni jste to cítili, že jo? Profíci! Keď jste ukázali, jak to má vypadat. Od A do Z, choreografie za jedna, kostýmy za jedna, energie za jedna. Co víc? No, můžu se k vám přihlásit? Nebo jak? Banská Bystrica, jo? Aha, no, nevím, kdyby tady bylo z talentu takový ten zlatý bzučák, tak to zmáčknu a jdete do finále, ne? Moc mě to bavilo, kluci, frajeři. A víte, co chci říct? Co mě bavilo hodně? Jakožto hrdý cigán, který se taky tanci věnuju celý život, tak jsem vyrůstal tady v Brně, kde byl jeden taneční soubor Loli Ruža, který neznáte asi, možná tady. A připomněli jste mi to dětství, kdy naši kluci frajeři takhle tancovali, naše krásné holky. To byli fakt jeden z prvních tady souborů, že? U nás v Brně. Loli Ruža se jmenovali. Takže vy úplně jste mě vrátili do té doby srdcem. A druhá věc je ta, že lidovky, ty cymbálovky, to už umírá, nikdo to nedělá, takže za to respekt velký, protože kdyby žil můj děda, tak by tady brečel teď a tleskal by vám. Takže díky moc za zážitek. Fakt. Mačkám to. Karina. Kdo to chce? Určitě. My se známe, nebo já vás znám z Hodonína, protože už tam jsem vás strašně obdivovala, jak jste byli šikovní. A vy jste fakt bombardáci, to je prostě, já bych vás přirovnala k tanečnímu souboru Mercy nebo i Salodrova, protože ta smršť byla 100% stejná, jako když jsme tancovali my. A vy jste prostě úplně přesně a tady děvčice se tak do mě pořád smála, to bylo tak krásné. Opravdu, jo, máte choreografa nebo společně to děláte? Společně. Je to vidět, že jste rodina. Je vidět, že se vidí, že se navzájem vnímáte, že prostě jste navzájem svoji a v tom tanci to je fakt 100% vidět. A tak, jak říkal tady Kálo, prostě ta lidová je úžasná a nenechávejte to, běžte v tomhle stylu dál, protože toto je krásný. A můj tchán, můj táta byl Dáďo, ale můj tchán by tady taky dneska brečel, určitě. Horucí srdce! Je to můžete zpívat? Vokalo, a dneska techal, Mareso. Tak díky, my jsme vám řekli všechno od srdce, co jsme chtěli. Moc vám na to všem děkuji. Tak, lakost. Raz lakost, čau. To tvoje Nikolase. Já chci taky mluvit, a budu,